Narodil se ve Slovinsku, ale už v 17 letech se proháněl po českých kluzištích. V České republice vystřídal 8 týmů a vyzkoušel si všechny 3 české nejvyšší soutěže, včetně extraligy. Hrál ve Slovinsku, Itálii i v Anglii. Byl na 4 mistrovstvích světa a za slovinský národní tým tam zaznamenal 3 branky a 3 asistence. Nyní je oporou budějovického Motoru, kde je 4. nejproduktivnějším hráčem týmu. Za jeho výkony jste ho zvolili jako nejlepšího hráče za měsíc prosinec. Rok Pajič, vítejte. Ahoj. Nezapomněl jsem v tom výčtu těch tvých štací na něco? Je tam všechno? Je toho docela dost? Je toho dost, no, ale já myslím, že ne. Že jsi to řekl, je všechno. Když se podíváš na ty svoje statistiky, působil jsi v hodně týmech, procestoval si toho docela dost. Není už trochu na čase se usadit? Necítíš, že už... No, jako klidně, já bych klidně chtěl, protože se mi to líbí a jsem tady maximálně spokojený, takže mi to vůbec nevadilo. Když si ještě vezmeme tu tvoji dosavadní kariéru, tak na co zatím vzpomínáš nejraději z těch týmů nebo zápasů? Tak z každé sezóny se dá vzít kousek hezkýho, byly samozřejmě tam i takový ty mín hezký věci, ale celkově bych řekl, že to bylo hezký období, kdekoliv jsem byl a poznal jsem vždycky nové lidi a kulturu těch lidí, takže já jsem, myslím, že nebo takhle, nelituji toho. A kdyby si měl něco vybrat, co ti nejvíc dalo, jaká ta zkušenost, z jakých týmů, soutěží? Tak samozřejmě začátek, ten přechod z junioru do chlapu, tam to bylo hodně o zkušenostech, že prostě každý zápas, přestože jsem neměl takový vysoký ice time, tak nějaké ty zkušenosti jsem získal a co se týče taktiky a těch věcí, tam je to velký rozdíl, že jo. No a jinak vlastně v té cizině, třeba ta Itálie, ta Anglie, je úplně jiný styl hokeje, takže taky docela zajímavé. Jiný styl prostě... hokeje v čem? Je to rychlejší? No, pomalejší spíš než Česká. Třeba ta Anglie, tam je to úplně takový americký styl. Aha, tam takže je, tvrdý. Tam jako nějaká obrana 1-2, to jako... jsem prostě tam neviděl. No. Tam je to... Některé týmy měly menší hřiště, takže... to byl spíš takový americký styl. Ta Itálie, tam už to bylo víc o taktice. Pak, když už byli ty cizinci zámoři, tak nebyli to nějaký bourači, ale spíš taky technický hráči, kteří měli zkušenosti z NHL, takže bylo to docela zajímavé. Jak se vůbec stane, že kluk v 17 letech ze Slovinska přijde do České republiky? No, tak jak se to stane? Stalo se, no a u nás prostě nebyla ta konkurence, no. Tam je málo klubů a myslím si, že úplně... Nějaký klub si tě vyhlídl na Slovensku, nebo ty si cestoval úmyslně do České republiky? Úmyslně právě, protože tam už nebylo, jako jsem se, jako cítil jsem, že se nemůžu už dál jako zlepšovat, nebo mohl jsem se asi, ale třeba ne v takové míře, jako v Čechách, protože... Tak Česká republika byla první volba. Tak bylo to takový nejkonkrétnější, o čem jsme se bavili tenkrát, si pamatuju, a proto taky Česko. Jaké to bylo ze začátku, když jste přišel do České republiky? Znal jste jazyk? Asi ne, pravděpodobně. Ne, neznal vůbec, ale... Musel jste se asi rychle osamostatnit, byl jste tady bez rodiny, předpokládám? Bez rodiny, no, bez rodiny a nebylo to až... tak těžký, až na to, že pak vlastně po měsíci a něco, po měsíci, to se nám bylo ani ne, možno, byly ty záplavy, že jo, takže to bylo trošku horší, no a, ale i to byla taková zkušenost, takže jsem se potom, pak byl nějaký volno potom, protože se nedal ani trénovat, tak jsem se rychle vrátil zpátky, co nejdřív to šlo a, no a do toho týmu jsem nějak zapadl a pomalu se učil jazyk, takže
Začínal jsi kde tady v Písku, pokud se nepletu? V Písku, jo, v Písku jsem začínal v juniorce, ale v před Vánoci, nebo po Vánocích jsem šel do Liberce. Přejdeme na první otázky od diváků, který s tím trochu souvisí. Bárka se ptá, ahoj roku, jaká česká slova si uměl jako první? Byly to vulgarizmy jako u jiných cizinců? Ale ano, byly. Takže radši nebudeme říkat. Katka na to navazuje. Ahoj roky, zajímalo by mě, jak dlouho ti trvalo naučit se česky. A jestli ti dodnes dělají problém nějaká česká slova. Zase, že už mluvíš naprosto bez problémů, ještě něco, co ti dělá problémy? Jo, tak trvalo to nějaký 2 měsíce, že jsem se nějak mohl domluvit třeba, ale ne úplně. Furt jsem se učil a učil jsem se vlastně pořád, jo. Takže teď už s mluvením problém nemám, domluvím se akorát občas psaním, no, jako, když už něco píšu, tak nějaký tvrdý, tak tam... A co dělá největší problémy, takže to psaní je psaní, horší. Psaní je horší, ale říkám už spíš jenom tvrdý miky, no, jinak taky jako s háčkama nepíšu. Jak ses učil, když jsi sem přišel? Jenom si to pochytával, tak jsi chodil do nějaké jazykové školy? Nebo... Ne, v kabině s klukama a vždycky, když někdo něco řekl, tak jsem se zeptal, co to je, jak to je, nebo co mají na mysli. Takže nějak vysvětlovali. Pomalu pak jsem pochytával ty, a když už jsem viděl někde nějaký časopis, nebo tak jsem si to prostě četl, když jsem tomu ani nerozuměl, když tak někdo pak poradil a vysvětlil, co to znamená, takže... Takže žádné učebnice, nic takového jsem nepotřeboval. Ne, nic takového jsem neměl. Tak možná rada pro všechny, kdo se učí cizí jazyk, prostě... Já myslím, že tam to mluvení v kolektivu je to nejrychlejší. Ondřej Pelsl ještě k tomuhle jazykovému problému se ptá, proč se učíš italsky? Znám tvoji učitelku italštiny. Tak vy toho ještě nemáš dost ještě. Tak já myslím, že nikdy není dost u mě to nejvíc jazyku, takže mi se italština líbí, hrál jsem tam a nikdy nevím, člověk nikdy by potřeboval, takže... Kolik jazyků tedy ovládáš? No, ovládám. Nebo domluvíš se? Domluvím se v angličtině. Slovinštině, pak srbochorvaština, čeština, a italština. No, na Slovensku bych se taky italštinu, takhle, teď rozumím už celkem dost, ale s tím mluvením je to trošku horší, ale myslím si, že bych něco dohromady spál. A neplánuješ tady návrh do Itálie, když ještě pokračuješ? Ani ne, vůbec jsem tím nepřemýšlím, spíš se to fakt učím, že se mi ten jazyk líbí a chtěl bych ho prostě umět, ta země, celkově, takže myslím do Itálie, že prostě pojedu, je vlastně Slovinsko, hned nebydlím v Slovinsku, tak je to kousek pár kilometrů do Itálie, takže kdyby náhodou tam nějaká cesta kolem, tak... Kolikrát týdně máš lekce? Je to často? Dvakrát týdně, někdy jenom jednou, protože nemám jít zase tolik času, takže to na domluvě, ale jinak dvakrát týdně po 2 hodiny. No. Tak to chválím. Jiří Procházka se ptá, ahoj roku, zajímalo by mě, jak je na tom hokej na Slovinsku, co se popularity týče. Je třeba takový Anže Kopitar národní celebritou, nebo spíše postavou významnou jen pro pár sportovních nadšenců? Tak on je taková ikona, teď tam už pár let vyhráli sportovce roku, myslím, že 2x, možná i 3x, já nevím. Ale vnímá to i široká veřejnost, tyhle sportovní úspěchy? Je to jako třeba Jaromír Jágr tady v Česku, že opravdu je to ikona? Tak takhle, zase v Česku hokej je prostě sport číslo 1, takže tím i Jágr, ale ve Slovensku je to takový, že kdybych řekl pravdu, tak ani nevím, co tam je sport číslo 1, protože tam se to točí spíš, mně přijde takový, když je nějaká akce, třeba mistrovství světa ve fotbale, nebo hokej, nebo házené, basket, cokoliv, tak ten národ prostě samozřejmě se udělá nějaký boom z toho a pak všichni fanděj tleskají, ale to skončí, tak je to takový, o tom se chvíli povídanou, pak se čekám třeba na něco. Takže spíš národní týmy táhnou, ne klubové soutěže? Klubové spíš bych řekl nějaká
když taky někdo má nějaký úspěch nebo basket, my jsme hráli nějakou tu Euroligu nebo něco takového, nebo Ligu mistrů házená, si hraje nějaký klub, tak tam to jo, to bych řekl, že jako taky táhne nějak, ale že by, nebo tak třeba nějaký derby, jakýmkoliv sportu, to určitě jo, ale jinak ne, no. Ta hokejová soutěž tam teda není moc. Tam je to, vlastně jeden klub hraje EBL-ku. No, zbytek udělali sice ligu, ale je to takový, ani není profesionální. Takže když se schází potom reprezentace, tak je to spíš hráčů, kteří hrajou v zahraničí? Přesně tak. Tam je, už tak jako moc hráčů nemáme, těch klubů je málo ve Slovinsku. Ty kluci spíš studujou nebo pracujou, že to si spíš jdou jen tak zahrát, spotit se a zbytek, co je venku, tak většinou reprezentuje. Hofinka se ptá, zajímalo by mě, jestli máš nějaký oblíbený sport, na který koukáš v televizi, a jestli přitom fandíš Čechům nebo Slovincům. Tak na sport se raz podívám v televizi. Na jaký nejradši? Na fotbal. Fotbal. Ale když je dobrý. To znamená radši jako Ligu mistrů. Liga mistrů. Na to se podívám rád, no, když jsou nějaký takový zajímavý zápasy, který nakonec třeba pak zajímavý nejsou, ale... Takže na Českou ligu ti nikdo nedostane asi, nebo taky tak to najde je, se dobrý zápas. Jo, tak kdyby byla možnost, třeba kdybych měl čas, tak si tady na Dynamo budu rád podívat a jinak, jak říkám, no, a když už jsem doma před televizi, tak se podívám na nějaký sportovní kanál. A kdyby byl souboj Čechů, Slovinců? Tak Slovinců. Slovinců. Pořád se cítíš samozřejmě. Jo, jo. Lukáš Mareš, jsi v Čechách už dlouho, plánuješ po skončení hráčské kariéry, že tady budeš žít? Kde se cítíš víc doma, v Čechách nebo na Slovensku? No, tak tím, že jsem teď tady už asi 10 let, možná mě to víc, tak tady dvě děti taky, takže když dcera už chodí do školy, tak ještě nějakou dobu chodit bude, začne malý, tak teď to vypadá, že budu tady, ale samozřejmě se vždycky rád vracím domů. Takže jsi tady Slovenská, takže tady jsem spokojený, ale když skončí sezóna, tak když je nějaký volno, tak jsem zastřív zabalit a zpátky do Slovenska. Takže rodinu navštěvuješ? Jo, když to jde. Jo, I na Vánoce třeba byl jsi tam, nebo Vánoce trávíš tady? Ne, to jsme byli tady na Vánoce. Že jo, když to jde, tak rozhodně s velkou radostí a prostě zpátky. Když jsme nakousli ty Vánoce, teď mi to připomnělo Tomáš Nouza, tady minule říkal, že si budete dávat nějaké dárky v kabině. Co jsi dostal, od koho? Tak to ani nechci moc říct. Není to publikovatelný. No, ani ne. Nehodí se to, dobře. Tak to raději přejdeme. Helena se ptá, jestli máš nějaký rituál a vedle koho sedíš v autobuse a jak si tam krátíš dlouhou chvíli? Asi, když jezdíš na zápasy. Tak nejdřív ten rituál teda vezmeme. Je něco, nebo většina říká, že to ani nechce říkat ten rituál. Máš ty něco? Já taky jako bych ne. No, spíš ne. Jako samozřejmě se oblíkám nějak furt stejně, ale to... To mi přijde, že dělají všichni. Každý tady říkal, že se oblíká pořád stejně. Jo, tak takový, když je zápas třeba, dejme tomu, tak nějakou zhruba stejnou dobu před zápasem přijdu do kabiny a prostě takové nějaké věci jsou furt stejný, takže, ale jako rituál, že by to byl, tak nevím. No. A když se jezdí na zápasy, v tom autobuse se ptá, jestli sedíš po každý s někým stejným, nebo je to úplně libovolný, kdo si kam sedí? Ne, tak autobus má nějakých těch 50 míst, takže každý máme dvě místa a furt sedím na tom stejným místě. No. Takže je tam zase rací pořádek určitě. Jo, je to takový, každý má prostě své místa. A je to. A jak si tam krátíš dlouhou chvíli? Spíš, čteš si, hraješ nějakou hru? Záleží, kam jedeme a kdy jedeme. Když třeba jedeme někam na Moravu, už jedeme brzo ráno, když jedeme tady kolem někde dvě, tři hodiny, tak moc spát nemůžu. No, v autobuse sice jako si zdřímnu, ale pak jsem takový celý zlomený, protože je to takový nepohodlný. Takže spíš se podívám něco, nějaký zprávy na internetu, nějakou hru, když tak něco si přečtu a nějak to uteče. Jasně.
Další dotaz. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, jestli děkovačky máte předem vymyšlené, nebo vznikají spontánně po zápase? To je spíš spontánní, no. Takže když se vyhraje, většinou to řídí golmani, jo, tak, ale je to takový... Takže neříkáte si předem, ne, před zápasem, ne, dneska, když vyhrajeme, uděláme tohle? Ne, to se spíš soustředíme právě na ten výkon. Vím, že už je to trochu ohraná otázka, ale ona se snad nikdy neohraje. Co říkáte na diváky tady? A konkrétně třeba na ten zápas v Jihlavě? Tak, jak říkali už i ostatní kluci, já, tak už po tom zápase, že to spousta lidí nezažila, možná nikdy už ani nezažije. Byl to krásný pocit přijít už na rozbruslení a tam vlastně skoro půlka stadionu řvát motor a pozbuzovat nás, takže jo, udělali nám to krásně a my jsme jim to taky vrátili, takže my jako, když to řeknu teď za celý tým, tak jim hrozně moc děkujeme, protože jsou velkou podporou a bez nich by to nebylo ono. Tak doufejme, že něco takového zažijeme i v playoff. No, to já myslím, že jo. Honza se ptá, jak se ti líbí v Českých Budějovicích a v motoru a jak odpočíváš, když nemáte tréninky, zápasy? Jako spokojený tady jsem maximálně, jo, v motoru. Budějice taky, hrozně hezký město. Takový akorát, není to malý, není to obrovský. Je to všechno. Takže bydlíte tady? Tak? Bydlíš tady? Tak? Jo. No, jako samozřejmě za dětmi jezdím, ale jinak jsem tady taky, jako hrajeme hodně. Ty pondělky se hrály, že jo, a takže obden zápas, tréninky do toho, tak moc z toho času nebylo. Můžu si představit, že by ses tady usadil přímo v Budějovicích? Jo, proč ne? To je ještě brzo na tohle asi řešit. No, tak... Nepřemýšlel jsi nad tím. Ale mi se jich Čech líbil už od vždy. Když jsem tady začínal, tak a pak s tím Libercem, s jakýmkoliv klubem, jak jsme cestovali tak nějak po republice, tak ten jich byl můj oblíbený. No. Jak dlouho tady máš smlouvu ještě? Ještě na příští rok. Ještě příští rok. Takže ještě máš čas rozmyslet, co dál, když se povede sezóna. Rád bys tady ještě zůstal. Mám i obci potom, takže já bych rád tady zůstal. Uvidíme, ale je to ještě hodně daleko. Proč jsi vlastně rozhodl pro motor, když jsi byl naposled v Itálii? Jo. A tam jsi ukončil v půlce tu sezónu, jsi přerušil? No v lednu, já jsem si pak hlavně, to byl zájem z Budějovic, říkám, byl jsem tam sám, protože dcera jako chodí do školy, tak to bylo takový trošku těžký, tak jsem už kvůli tomu chtěl se vrátit a byl s dětma co nejvíc. Tak. Takže na Budějovice to padlo, volba. Jo. Aby jsme nezamluvili ještě tu druhou otázku, jak tady odpočíváš, jak trávíš volný čas? Tak jak... Studuješ jazyky, italštinu? To taky, a teď jde o to, když je po nějakém zápase, tréninku, většinou oběd, po obědě na chvilku lehnu, pak právě nějaká italština, nějaké tyhle ty věci a když nejdu za dětma, tak jsem prostě spíš takový relax, nějaký kafičko v centru a pak zpátky domů a lehnu. Trávíte ten volný čas i s ostatními spoluhráči? Nebo? Jo, právě že jo, no, takže si vždycky zavoláme. Tak oni mají jako ten mini plán, mají v podstatě stejný, takže a parta jsme tady dobrá, takže si zavoláme i po tréninku, takhle, že někam, když tak skočíme spolu. Kristýna Nedvědová, jak hodnotíš dosavadní výsledky motoru v této sezóně? Tak už se blíží konec sezóny a možná čas už na to trochu bilancovat, jak se ta základní část alespoň povedla. Jo. Bylo to podle vašich představ? Samozřejmě začátek nějak, tam bylo 6 zápasů, 4 prohrány z toho, nikdo z toho moc radost neměl. My jsme hlavně věděli, že máme navíc, že nemůžeme také prohrávat. A hlavně ta hra nebyla úplně ideální, ale věřili jsme tomu, že se to zlepší. Že tým na to máme. A pak jsme udělali dvakrát, třikrát takových nějakých 7 zápasů po sobě, bez porážky. Tak nějak. A
ty body prostě do tabulky skákaly. A teď je to tak, jak to je. Sice furt je to takový vyrovnaný, že až vlastně do posledního kola to můžeš být jakoby druhý nebo až pátý, jo, ale stejně nakonec rozhoduje playoff a jak jsme viděli i v letošní sezóně, že můžeme prohrávat i s desátým, i s posledním, takže a i s prvním, takže vlastně to podle mě skoro jako jedno. A když to vztáhneme na tebe, tak pro tebe to osobně to byla jaká sezóna? Taky začátek jsem taky nebyl vůbec sám se sebou spokojený, jo. Pak nějak ta příprava byla v pohodě, pak začala liga a nějak, nevím, sice jsem se cítil jako dobře, ale herně to nebylo úplně ono, pak se to pomalu začalo zvedat a v nějakých zápasech jsem se museli pochválit tam severn, ale to by bylo málo, takže jo, je furt potřeba trénovat, makat naplno a hlavně tu, na to playoff se těším, takže... Co myslíš, že tam bude rozhodovat v playoff? Tak tam úplně, já bych řekl, úplně všechno, jo. Když nějaký tým chytne formu, prostě zdraví, jo, že nemá zranění hráče, do toho trošku štěstí, no prostě musí tam do sebe zapadnout spoustu věcí a když se to povede, tak pak ten tým má obrovskou šanci být úplně jiný dál. Zmínil jsi zranění, ty teď nehraješ, o co konkrétně jde, jak jsi na tom? Teď se na tom už líp. Je to týden od toho začátku, toho zranění. A to se přehodilo v zápase? V zápase s Mostem. Mm-hmm. Zápas jsem ještě dohrál, ale bohužel pak už to nebylo. Už nějaké svalové zranění? Svalové, no, zranění. Ale není to nic velkého, takže budu v pohodě. A akorát teď myslím, že není úplně nějaký čas na to, abych zkoušel přes nějakou bolest, když za chvíli začíná to playoff. Takže ale do playoff by si měl být schopný? Já si myslím, že bych měl být schopný. Tak my ti budeme přát, ať zranění brzy odezní a hlavně mnoho sil do playoff. Jo, díky moc. No a playoff se blíží nejenom hráčům, ale i vám divákům. A motor vás bude určitě potřebovat, tak se na to pořádně připravte. Mějte se hezky.